Tady mám zombíky. Za tebou. Mve. Vidím. Tamhle vzadu, jo. Ta paní v bílém. Ano. A nebo tady, dívejte, hromada hlíny tu je. Hromada hlíny, hm? A? Muselo to vykopat. Mhm. To vidím poprvé. Ó. A truhla. Musíš napřed vybrat všechny ty věci a pak aj tu truhlu vezmi. Ale napřed z ní vyber z té truhly ty věci, jinak to zmizí. Vybírám. Tam něco zajímavého? Glock, dva zásobníky, tři baterky, ryba, vole, prut, žížala nebo nějaký stream. Ječe, to byl boháč, vole. Ty tam psali, že to bude bohatý. Kus ploutve, vole, přívořský prut a kapr, vole. Žáj z randu, tyvo. Takovej žebrák, tyvo.